Babička Valentína byla za mlada kuchařkou ve staré pražské hospůdce u 3 bumbrlíčků. Pověst o jejich znamenitých pochoutkách a delikatesách putovala od Karlova mostu až někam ke Stromovce. A to je pěkný kousek cesty, i když sláva létá rychleji než v Rabčáčce. Valentínka totiž zdědila po své tetě Anděle převzácnou a slavnou tajnou kuchařskou knihu. Do té si stará mlsná paní pečlivě zapisovala, co všechno uvařila a upekla, a každý den to bylo něco jiného a něco úplně jinak dobrého. Je to tak, na císařské vdolky patří šláčková krajka a korunka z rybízů. Vidíš, teti. Valentínko, vy jste poklad. Pan učitel se dal slyšet, že polívka je slepičí báseň. A když sněd tajemství nadívané kapusty, blaženě zívnul a rozepnul si 3 knoflíčky u kabátu. Tahle hospoda bývá gulášový krcálek, ale teď je nejvyhledávanější po celé Praze. Od té doby, co tady vaříte vy, Valentínko, vy jste na mou duši královna všech kuchařek. Jo, pěkná královna. Zástěře s vařečkou. Zítra slaví zásnuby lékárníkovic Mařenka. No a pan lékárník si u nás objednal večeři a přál by si něco slavnostního, co bych mu tak měl nabídnout. Co třeba takhle? Polévku se zelenými nudlemi, úhoře v marinádě, kuře a la bumbrlíček a ořechy v županu. Výborně. Zní to jako voňavá písnička. Už je vidím, jak se všichni olizují. A pozítří, Valentínko, pozítří? No, pozítří bych mohla upíct bažanta z kaprlátky. Kde pak? No, pozítří je přece Štědrý den. Jsem já toho husa. Jak jsem mohla zapomenout? No tak to bude okoun na modro, štika na sardelích a kapr s perníkovou omáčkou. Ne. O Vánocích zůstane hospoda zavřená. Ale to nejde, co kdyby sem někdo zašel? No, po Praze je hospod jako v buchtě máku. Vy se nebudete točit kolem plotny, já nebudu poskakovat kolem stolů. Rozvěsíme melí, zapálíme svíčky a budeme si povídat. Vždyť jsme si o sobě nestačili povědět ještě vůbec nic. Vánoce oslavíme spolu. Jestli se ovšem někam nechystáte. Ale kde pak? Domů je daleko a abych tam stejně do večera nedojela. A dárky už jsem našim dávno poslala, tak... Když jsme u těch dárků, já bych pro vás měl taky něco kulatého, kovového, abyste měla radost, Valentínko. Ale pane Josífek, co vás to napadlo? Vystydnou vám dolečky. Takhle. Tak já už běžím. Až zavřu hospodu, přijdu vám utřít nádoby. Pan Josífek je pozorný. Věďte ti. Něco kulatého a kovového. Všiml si, že potřebuju nový cedník. Ten starý už je dočista oplískaný. Taky bych mu měl něco dát. Bez dárku by neměl žádný Vánoce. Mohlo by to být něco kulatého a sladoučkého. To on rád. Už to mám.
Dort Trdlovec. S mandlovou nádivkou a citronovou polevou. Hned zítra se do něho pustím, aby se do večera rozležel. Jo, teti, ten udělám. Vždycky si říkala, že Dort Trdlovec je chloubou kuchařského umění. Kdo ho ochutná, tomu se chce obejmout celý svět. A možná pan Jozífek potom obejme i mě. I když mám oči kulaté, jako čekanky a tváře pořád lesklé, do červena. Fuj, cibule. Promiň, teti. Ale na mou kuchyň si pan Jozífek potrpí. Dneska jsem mu upekla makovou bábovku. Jejda! Teď já jsem ji zapomněla pocukrovat. Tak. Kuk! V bábovce je málo máku. Teda, havěť jedna nevycválaná drzá. Já ti dám neřádek. No nazdar. Pan Jozífek utře nos. Co máš? Vedle. Ono nestačí, že rozhryžou kdejaký drobeček. Ale troufnou jsem si na bábovku. Ale já si od vás život strpčovat nenechám. Já se na vás posvítím. Zítra koupím pastičku a ještě chytím vlastnoručně tě utopím ve Vltavě. Bando, myšátka! Co já teď panu Jozífkovi nabídnu? Ještě, že mi zbyly v dolečky. Den před Vánocemi se Valentýnka vrátila z nákupu a pro lékárníkovi Růženku začala chystat zásnubní večeři. Sáhla po své slavné a tajné kuchařské knize, ale ta na svém obvyklém místě neležela. Všechny kouty v kuchyni prohledala, i do komínu nakoukla, ale kde nic, to nic. Teto Andělo, co mám dělat? Za pár hodin se tady začnou scházet hosté. Kroučet si kuře a la bumburlíček a ořechy v županu a já bez receptu nic nesvedu. Všechno mám v hlavě zašmodrchané. Neštěstí se zkrátka neprochází jenom po horách, ale i po kuchařkách. Olívka. Ještě scházelo. Teda, tohle špatně dopadne. A pane, Osmíku, dobře, bude spousta zbytků a my si na nich pochutnáme. Pochutnáme, ale něco bych zblajznul hned. Od včerejška tě mi vytrávilo. Kochej. Co je v tom pytlíku? Já se tam podívám. Něco šišatého. Tiše, nebo nás kuchařka zmrčí a bude zle. Prosím tě, tam máte jiné starosti. To samé. Slzy nerozezná pepř od soli. Je to tvrdé, Osmíku, nic pro nás. Radši zalezeme do pelíšku. Veď, do pelíšku. A večer si dáme do nosu. Do nosu. Všechna kuchařská sláva, polní tráva.
S těžkým srdcem uklohnila Valentýnka tuze nepovedenou večeři a s úzkostí očekávala hromobytí v podobě pana Jozífka. Však také brzy přispěchal s nákladem nedojetků a s tváří jako zachmuřené nebe. Taková ostuda, taková hamba. V kurze prý má přiboudlou omáčku. V polívce na ně ani zrnko pepře, ani větvička tymiánu. Tak je přesolená a nudle jsou rozvařené. Pan lékárník prohlásil, že jsem víckrát nevkročí. Že nebude místo ořechů v županu pojídat dělový koule. Takovou ostudu ještě hospoda nezažila. Co se to s váma děje, slečno kuchařko? Já nevím. Nestalo se vám něco? Ale vy jste celá rozpálená. Abyste nestonala. Víte co, dejte to sem, položte všechno, nechte to tady tak, jak to tady je a běžte si honem lehnout, honem do postele. Já pana lékárníka vyprovodím domů, vysvětlím mu to a přinesu vám nějaký lék. No tak. Hlavu vzhůru. Usmějte se na mě. Valentínko, zítra je štědrý den, musíte být jako rybička. Víte přece, co jsme si slíbili. Tak. Slíbili. Jenomže kdo za mě upeče dort trdlovec? A jaké by to byly Vánoce bez dortu a bez cukroví? Ne. Já už si další ostudu dělat nebudu. Uteču. Bez své tajné knihy stejně nic kloudného nesvedu. Co s takovou kuchařkou? Jenom pan Jozífek. Ten mi bude chybět. Mějte se tu hezky, pane Jozífek, a nehledejte mě. Vaše nešťastná Valentýnka. Než se stačil pan vrchní vrátit z lékárny, nebylo po Valentínce ani dechu. A zatím, co kde si u přítelkyně Máni proplakávala kuchařka své černočerné myšlenky, a zatím, co ji pan Jozífek hledal v předvánoční Praze, vzbudili se v pelíšku dva myšáci. Je večer. Vstávat? No vždyť já vím. Slyšíš? Bříško mi škrundá hladem. Všude je ticho jako v pavoučím sklípku a ta líbezná vůně. Čicháš ji taky, Osmíku? Taky je. Jde se. Trochu se do té vůně zahryzneme. Jo. Jsem zvyklý chodit brzy spát a umytý. Sloužil jsem vždycky slušným hospodynkám, ale co s námi vyvádí tahle, to
to je k politování. Cítím s vámi, příteli. Na mne se zas přilepila nudle a nepustí se, i když jsem jí o to zdvořile prosil. Asi jsem se dostal do špatné domácnosti. Kuchařka mě dnes koupila na trhu a já myslel, že budu vařit mlíčko. Zatím do mě ta nepořádnice hodila nějakou umaštěnou patlaninu. Takhle jsem si začátek své životní dráhy v skutku nepředstavoval. Musíte prominout. Dnes je výjimečný den. Kuchařka ztratila své recepty a počínala si jako bez hlavy. Až je najde, zase se polepší. Ale ona je nikdy nenajde. Protože je nehledá. Radši se sebere a uteče. To je neštěstí. Nebreč. Když já musím, zůstalo na mě spousta chenu a ten mě nutí k pláči. Ale vždyť ona se vám vrátí. Nechala tu tetu Andělu. A to je, jako by tu zapomněla srdce. Už aby to byla. Ta stará hubená slepice mě tlačí v žaludku. Vždyť je to letošní kuřátko. Za to ty už bys měl být dávno ve výslužbě, dědečku. Ta myši, věď nám tu scházela. Okamžitě zmizte, lotřiska, nebo spadnu se stolu a udělám rámus. Pan Josífek sem přijde a bude s vámi zle. Vždyť ty to neuděláš. Neuděláš, protože my víme všechno, abys věděl. Tak my víme, kam si vaše potřeštěná kuchařka založila svou knihu, jo. A mohli byste nám to prozradit? Jo, mohli. Je uvnitř tady toho Vaštipána. Vaštipán, to bych si vyprosil. Kuchařka dělá chybu, že svou tajnou knihu vláčí všude a sebou. Vzala si ji na nákup a omylem vložila do nového hrnku a teď ji najde, až v něm začne vařit. A vařit nezačne, dokud ji nenajde. Ach, to je nadělení. Hrůza. Po pomyšlení, že tu budu trčet s přilepenou nudlí, mě přivádí do nejčernější nálady. Musí se něco podniknout. A co tady páni myšáci? Jsou přece známí vykukové. Vy byste mohli něco vymyslet, ne? Ne. Se slečnou kuchařkou nejsme za dobře. To tedy nejsme. Líčí na nás pasti a v kuchyni nám nechá leda takhle malinkatej drobeček. Nás, prosím, vynechte vašnostové. Když odtud kuchařka odejde na dobro, zavře Josífek hospodu a nebudete mít ani ten drobeček. No já tedy nespadnu a rámus neudělám. A tu slepici, co jí říkáte kuře, si můžete rozhryzat do poslední kosti. Je to. Ovšem, pod podmínkou, že nám pomůžete. Tak to teda nevím. Přece nebudete dělat drahoty, páni myšáci. Vzpomeňte si, leckdy jsem nabírala polévku a vždycky jsem pro vás upustila několik flíčků na zem. No, je to pravda, Osmíku. Že jste to vy, paní sbíračko, no. Tak něco vykoumáme, no. Jo, určitě. Ale co? Jo, ale co? Koukej, vidíš tamhle ten pytlík? Jo, já jsem starší, tak tam vylezu. Cajda, to je výška, aby nezbuchnul na stůl. Osmíku, pozor!
Dobrá trefa, Já mu zas zkusím nahryzat dírko, Tak zbývá pořádně zatlačit. Uf, teda to bude dřina. A Baštěpán stojí jako naschvál až na konci stolu. Stojím, kam mě postavili. Tak Osmíku, pojď, jedeme. Hej, rub, no, Počkej, musíme oba. Hej, rub, hej, rub a šup. a šup. Hej, rub, ještě jednou. Hej, rub, šup. No, šup, hej, no tak, no. Šup, Vy jste tomu dali, kdo bude uklízet ten nepořádek. Ale prosím tě, však on si ho někdo rád uklidí. Podle cukrových stop najde kuchařka svou knihu. Jasný, chytráku, je to jasný. Jasný, mí, ano. Oni vlastně mají Za ušima. Moc vám děkujeme, páni myšáci. Jako by se stalo. A my teď jdeme na to kuřátko. Co mu říkáš, slepice? Ale je to kuřátko, děkujeme. Dobrou chuť. Děkujeme. Sedmík a osmík měli pravdu. Tiše, jako když vlétne do kuchyně muška, se Valentýnka s ranním svítáním vrátila do hospody u 3 bumbrlíčků. Tetínko, nezlob se. Vždyť já bych tě tu nenechala. Já hned včera za rohem hospody jsem si vzpomněla, ale to víš, vracet jsem se nemohla. Co kdybych potkala pana Jozífka? Ach, pan Jozífek. Asi ještě spí nahoře v podkroví. Zase ty myši! Jako bych ty bez nich neměla svýho trápení dost! No ty tady nadělali paseku. Ale, až já tě chytím! Vlastoručně tě roztrhnu na 2 půlky! Moje kniha. Vidíš to, teti? Nevidíš. Ale já už ji nebudu schovávat v tajnosti. Celou ji opíšu, aby se o tvých dobrotách dozvěděli i jiné hospodinky. A na domácí myšky budu taky hodnější. Každý den jim dám něco na zub. Jen aby. Jen aby. Vždyť já už odsud nemusím utíkat. No, vždyť já můžu oslavit Vánoce tady. Myslíš, že mi pan Jozífek odpustí? A pak se v kuchyni všechno rozjasnilo. Než bys řekl popokate Petl, bylo umyto a uklizeno nádobí. Valentína míchala, pekla, kořenila. A než jsem nahlédl štědrovečerní měsíc, stačila všechno připravit a povědět panu Jozífkovi o ztracené kuchařské knize. Veselé Vánoce. Veselé a šťastné. Valentinko, něco kovového a kulatého pro vás. Tak. No tak. Snad byste neplakala. Vždyť jsem ho vybíral, abyste se usmívala.
Když já pro vás nemám žádný dárek. Já jsem chtěla udělat dort trdlovec, ale nestihla jsem to. Čert vem dort trdlovec. Čert vem všechno cukroví. Vrátila jste se mi a to je ten nejkrásnější dárek. Valentinko, když jsem vás hledal včera večer po Praze, bylo mi smutno a až se mi to tady svíralo. Já jsem měl strach, že už vás nikdy neuvidím. Já vás mám rád. A měl bych vás rád, i kdybyste byla nejhorší kuchařka v Praze. I kdybyste mi upekla místo dortu trdlovce třeba myší ocásky. Sedmíku, slyšíš to? Slyšíš to? Jen klid, to ona nikdy neudělá. Neudělá. Vánoce jsou zelené a zlaté, voní starými vůněmi, hřejí a třpytí se radostí. A tam, kde má někdo někoho rád, stěhují se hvězdy z oblohy do oken.